Ahoj, děcka. To se divíte, co? Kdo to tady dneska je? No já se jmenuji Ivona Yetiová a jsem velká pátračka po sněžném muži Yetim. No a já doufám, že mi dneska pomůžete, takže se taky připravte. Vemte si čepice, na tom jsme se domluvali, nějaký šál, protože bude v horách velká zima. Já mám i dokonce kožich, šálek a vzala jsem si i beranici, protože tam hrozně fouká. Budeme si jíždět na lyžích, no a kdo ví, co ještě budeme dělat. Takže ať jste dobře připraveni. Můžeme na to? Můžeme. Takže dneska budeme pátrat po sněžném muži, který se jmenuje Yeti. Yeti a začíná na naše poslední písmenko, kterému jinak říkáme tvrdé I, to už vy znáte, anebo Y, výborně, někdo to ví, Y. A je to Y velký, anebo Y malý, anebo když je to ve slovíčku Yeti, tak se to čte jako je. Já vám klidně vemte si tabulku a zkuste si Yeti napsat, protože dneska po něm budeme pátrat. Takže Yeti se píše takto, jsou tam dokonce dvě T a je tam měkké I. To je zajímavé, že? Protože Yeti říkáme tvrdě, ale je tam měkké I. Takže Yeti, dneska půjdeme po jeho stopách. Mám tady velkou lupu a vy mi s tím krásně pomůžete. Podívejte se, jaké dvě stopy jsem objevila v Himalájích. A proto se vydáme do Himalájí. Souhlasíte? Dobře. Ale než se tam vydáme, tak ještě si každý zkuste na tabulku napsat to písmenko Y. Není to nic těžkého. Je to jako kdyby takový prak a nožička. A malé Y je vlastně ta nožičku, tu nožičku dáváme jako kdyby šikmo. Jo, tak zkuste si napsat, já to tady napíšu všude. A napíšu vám tam klidně i to svoje jméno. Kdo si ho zapamatoval, jak se jmenuju? Ivona, ano, tak Ivona. A vidíte, v mém slově se I čte jako normálně I. Ivona. Ale ve slovíčku Yeti se čte jako je. A ještě je to i Y. No to je hrůza, že? Ale my si to nemusíme všechno pamatovat, jenom abychom o tom věděli. Tak jdeme na tu pátrací akci. Souhlasíte? Dobře. Jste připraveni, aby vám nebyla zima? Jo? Dobře. Máte ty čepice? Vzal si někdo i rukavice? No ale ty si sundejte, protože budeme plnit různé úkoly. A nějaký šál, aby na vás nefučelo? Dobře. Tak jdeme na to. Tak co nás čeká? Wow, máme tady nějakou říkanku. V Himalájí bydlí, je to skoro na, umí sotva dvě, tři. Za to loví a nevím co. Tak pomůžete mi? Tady máme krásné ty Himaláje, to jsou ty velikánské vysoké hory, kde bývá obrovská zima, proto má ten kožich. A tady se na nás kouká ten sněžný muž Yeti. A my mu teď do básničky zkusíme doplnit slova. Tak, vemte si tabulku a jdeme na to. V Himaláji bydlí, kdo myslíte? Napište na tabulku, bydlí. A já to slovíčko se pokusím stáhnout. Yeti, výborně, super. Je to skoro na, co bychom vybrali, na věty, na tuty, mamuty, co byste vybrali? Napište na tabulku, na, no, někteří už ví, tak ano, je to skoro na tuty, dobře. Umí sotva dvě, tři, mamuty nebo věty? Píšte, věty, dobře, a poslední bude, takže jednoduché, za to loví mamuty, bezva. Tak si zkusíme básničku ještě jednou říct, jo? Tak jdeme na to. V Himaláji bydlí Yeti, je to skoro na tuty, umí sotva dvě, tři. Věty, za to loví mamuty. Výborně. Tak to zkusíme ještě jednou, už se nekoukejte na tabuli. V Himaláji bydlí Yeti, je to skoro na tuty, umí sotva dvě, tři. Věty, za to loví mamuty. Dobře.
Tak zkusíme vytleskat, tak připravte si ruce, ať si trošku zahřejeme, protože je hrozná zima. Tak jo, když budeme tleskat, tak se zahřejeme. Tak jdeme na to. V Himalaji bydlí Yeti, je to skoro na tuty, umí sotva dvě, tři věty, za to loví mamuty. Bezva. Tak já myslím, že takovou krásnou básničku můžeme pokračovat. Tak, a když se chystáme na takovou výpravu, tak potřebujeme do kufru nebo do baťohu mít nějaké věci, které potřebujeme. Ale já nevím, co to jsou za věci. Tak já potřebuju poradit. Vemte si zase tabulku a budeme pátrat po tom, co se nám do toho kufru, nebo co si do toho kufru máme dát, jo? Tak pojďte se mnou. Mám tady nějaké tele a fon. Co to bude, když to spojíme? Napište si slovíčko tele. Tele, to je ten obrázek. A teď k tomu máme přidat to fon. Tak co to bude? Už nám to vyšlo. Co to je za slovo? Telefon, výborně. Tak telefon si dáváme do našeho kufru nebo baťohu, kdo si bude brát na tu výpravu. Dobře. Mám další. Nechám chviličku, abyste přemýšleli. Je tady nůž. Taky. Co to bude? Tak přemýšlejte. Napište si to slovíčko. Zase ten obrázek si napište. A jestli vám vyjde to samé, co mě, jo? Takže tohle to je nůž a přidáme k tomu ty ky. Výborně. Takže co nám vyšlo? Nůžky, jasně, budeme je potřebovat na naší výpravě. Takže nůžky dávám taky do našeho zavazadla. Co dál? Máme tady koš a další kousek slovíčka. Nechám vám na to čas. Co by to tak mohlo být? No, přemýšlejte. Já si zatím napíšu, vy si taky píšete, koš. A teď k tomu přidáme to slovíčko, které tady mám. Košile, výborně. Tak košily budeme taky potřebovat, protože musíme mít něco na převlečení pod tom kožichu, nebo na něco si vezmete bundu. Dobře, co určitě budeme potřebovat, je další slovíčko, je tady ruka. No, tak zkuste napsat na tabulku, přepnu do pera, takže ruka. A teď k tomu přidáme to, co tady mám jako písmenka. Tak co to bude, kdo už to říká, já to slyším. Rukavice potřebujeme, no jasně, aby nám neomrzly prsty. Fajn. Rukavice máme, telefon máme, nůžky máme, košily máme. Co budeme potřebovat dál? Je tady noha. Co to bude? Já to zase napíšu. No, nekoukejte. Kdo na to potřebuje více času, tak si klidně to video stopne a přemýšlí sám. Potom si pustí a řekne si, jo, já jsem na to přišel. Bezva. Tak, noha a přidám k tomu. Nohavice, jasně, ty budu potřebovat. No a to nejdůležitější, co budeme potřebovat. Tady máme med. A i cína, co to bude? No. Nechám teďka více času. No, co budeme potřebovat? No, na naší výpravu budeme potřebovat medicínu. Co to je taková medicína? No to je něco dobrého, že? Pro někoho je to čaj s citronem, že? Pro někoho je to čaj třeba. Daneček by věděl ze slivovicí, že? On to vždycky říkal tomu dědovi. A pro někoho je to třeba čaj s rumem. No, nechám to. Je, my si dáme čaj s medem. To bude naše medicína, abychom se zahřáli na tom pátrání. Jo? Dobře. Tak smažte si tabulku. A já se posunu dál. Mažte zatím. Protože tady mám pro vás další úkol. Tak, teď tady mám tu luku. A budeme pátrat po tom našem písmenku, které začíná vlastně v tom slovíčku Yeti.
Když ho náhodou objevím tou lupou, vy si ho napíšete na tu tabulku, anebo zakřičíte, je ty, jo? Dobře. Když to ale písmenko nebude, to, co hledáme, tak řeknete, které písmenko to je, jo? Tak, můžu teda, jdu na to. Takže pátrám, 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 tady. Tady to, můžu ho stáhnout, stahuje se mi to jiné. Vidíte ho někde? Zařvali jste už jety a napsali jste si ho? Ano, máme tady první písmenko. A tohle, připomeneme si, to jsme měli naposledy, to je písmenko X. Aha, dobře. Tak já budu dál. A já asi půjdu pátrat k počítači, protože tady se mi to nechce ukazovat. Tak já se teďka zmizím a jenom vám budu ukazovat a vy budete pátrat, jo? Tak jste nachystaní. Tak pozor, jdu na to. Křičí někdo Yeti? Ano, je tam malé Y nebo malé tvrdé I. Tak, jaké odkrývám další písmenko? No, nám řekne, je to malé Q. Uznali jste? Dobře. Jedu dál. Jdu dál, pátrat. Jdu dál, pátrat. Křičíte zase Yeti a píšete si, je tam další tvrdé I, Y. Aha, teď jsem objevila písmenko X, dobře. Co tohle písmenko? Dvojité V, kdo nezapomněl, ano. Klidně to řekněte dřív než já. A tady máme další písmenko, které jsme měli. Velké Q. Křičíte Yeti? Pozor, ještě tady mám, zase máme Yeti. A ještě odkryju, tady máme další, ještě dvojité V. Výborně. Tak kolik jste objevili těch Yeti? Kolik jste jich objevili těch Yetiů? Protože za chvilku budete číst i článek o Yetim a budou tam Yetiové a paní Yetiová. No? Tak kolik jsme jich objevili? Tak jedno, druhé, třetí a čtvrté Y nebo tvrdé I. Zkuste si to klidně říct. Y, tvrdé I. Dobře. Tak, co nás čeká dál? No teď to bude náročné. Teď bude výstup na Velikánskou horu, na které vyvěsíme českou vlajku. Co myslíte? Zvládneme to? Dobře. Tak budeme číst slova, když je správně přečtete, tak se budeme posunovat úplně až nahoru, kde vyvěsíme vlajku. Jo? Tak jdeme na to. Aspoň si zopakujeme slabiky bě, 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 mě a slabiky ní. Jo? Tak čteme pěkně. A to je zrovna první slovo. Tak jedeme. Přečetli jste? Je to pryč. Máme? Máme. Dneska nečtu s vámi, dneska to nechávám jenom na vás, je pryč. A teď můžeme vyvěsit tu vlajku? Jo? Že už jsme nahoře? Tak to zkusíme, jestli se to povede. Jo, je tam, jsme nahoře, super, jsme Pezva horolezci. Podařilo se nám vylézt na takovou Velikánskou horu. Tak jdeme ještě na jednu, zdoláme, ano? Tak pozor, čteme. Dobře. Dobře. A poslední. Tak, můžeme? Nedaří se, nechce nám zmizet. Nechce nám zmizet, tak ho dáme úplně pryč. A vlajka bude? Vlajka bude, nevím. Nechce se bude. A dokonce se nám to otočilo, tak to nevadí. Vrátíme se zpátky, vlajce se nechce, ale je tam. Dostali jsme. To byl výstup, já jsem úplně spocená,
z toho, jak se nám to nedařilo, ale nakonec jsme vystoupali krásně nahoru. Tak, no a protože už jsme na Velikánské hoře, tak potřebujeme teďka sjet dolů. Jo, to bude teďka sjezd. Takže se všichni připravte do podřepu lyžařského, připravte si hůlky a pozor, když budu říkat doprava, tak musíte zatočit doprava. Když budu říkat doleva, musíte zatočit doleva. Když tam bude skokánek, tak vyskočíte. A když budeme projíždět pod velikánskými stromy, tak musíte udělat dřep. Jo? Tak připraveni? Jo, můžeme? Postavte se hezky, já na vás počkám, připravte si hůlky, nasaďte si pořádně čepice, aby se nestalo, že někomu něco spadne a ztratí to během jízdy. Připraveni? Tak jedeme. Tak jedeme, už jedeme a pozor, doprava točíme, teď točíme doleva, super, teďka dolů, dolů, je tam velká překážka a zase nahoru a jedeme. A pozor, teď bude skokánek, skokánek, skočte. Pořádně. A pozor, děcka, teď vidím obrovský skokánek, teď musíte vyskočit co nejvíce a pořádně, jo. A ještě zase doprava točíme a doleva točíme, paráda. A teď, já nevím, jestli to dáme, pozor, teď bude úplně největší skokánek, připravte se, pozor, teď. Jo, a jsme dole. To byla jízda, co? Tak teď si sedněte, nachystejte si tabulky a sjedeme tady s našimi lyžaři dolů, jo? Budeme přepisovat písmenka do psacího. Přečteme si vždycky písmenko a zkusíte ho napsat na tabulku. Tak, já se přepnu do tušky a sjíždíme s prvním lyžařem. Tak, nachystaní? Vezmeme. Tak, máme tady malé Z a zkusíme ho pěkně napsat. Si vezmu radši pero, ať to mám hezké. Zkusíme ho napsat psací. Tak. Nekoukejte se na tabuli, jenom až budete potřebovat. Jo? Tak, jestli máme dobře. Tak, další písmenko napište. Já už budu psát taky, možná budete rychlejší než já. Tak, dobře. Jedeme na další písmenko. Fajn. Máme těžké písmenko, kdo si vzpomene, nezapomeňte, šneček a musíme točit hezky a mít to pod sebou. Ano, tak. A naše předposlední písmenko, které jsme psali. Tak. Dobře. A teď si je přečteme. Jo, pojďte se mnou. Malé Z. Velké Š, malé Ch, velké G, velké T. Dobře. Tak, a teď kdo chce, tak si stopne video a zkusí si ty písmenka napsat úplně sám, potom ho zase pustí a zkontroluje si, protože já teď budu psát, a vy, abyste si to potom mohli zkontrolovat, jo? Takže klidně teď stopujte video. Už jsem stopnuta. Kdo už si mě zase pustil, tak si může zopakovat svoje, nebo zkontrolovat svoje písmenka, jestli napsal správně. Velké R, malé V, malé F, velké K a velké L. Vezmu. No a protože pořád pátráme po tom jetim a mám tady ty stopy, tak jsem zvědavá, co bude další úkol. Co myslíte, že to je? No, budeme hledat stopy Yetiho, protože musíme najít vždycky slovo, které se vetřelo do věty. Vy si větu pro sebe přečtete a zase na tabulku si můžete napsat, které slovo v té větě je navíc. A já ho potom zakryju tou velikánskou Yeti stopou. Kdo je šikovný, může si klidně vzít složku na písmena a vždycky si video stopnout a to slovičko si poskládat z písmenek. Ano? Záleží na vás. Takže jdeme na první větu. Přečteme. Nejdřív si zkuste přečíst sami. Tak. A
teď přečtu já. Jety bydlí v Kachnách horách. Co myslíte, které slovíčko se tam vetřelo? Nechám vám chvilku času. No, to přemýšlejte, které se tam nehodí, které nedává smysl v té větě. A já už si beru velkou jety stopu a zakryju to slovíčko. Kdo vybral slovíčko Kachna? No, tak ho vybral správně, protože to tam nepatří. A teď by to mělo dávat smysl. Jety bydlí v horách. Říkali jsme si vymalání, že? Dobře, fajn. Jedeme na další jety. Zkuste přečíst sami. Tak zase nechám chviličku. Kdo skládá z písmenek ze složky, tak si video stopuje. Jo? Vždycky, jak má čas na to si to pořádně poskládat, kdo píše na tabulku, tak je rychlejší. Tak, no, můžu zakrývat slovo, které tam nepatří. Tak je to které slovo? Ano, lyže. Tak zkusíme. Zima mu vůbec nevadí. Vezme. Tak. A další věta, přečteme. Někdo přečte rychleji, někdo pomaleji. Tak popřemýšlejte, která nebo které slovíčko se tam nehodí, které vám nedává smysl do té věty. No. Napsali jste? Jo, tak. Které to je, tak já nebudu vás, co říkejte, říkejte ano, ne, ano, tak které, jo, nepatřila tam hlava, tak, přečteme si, pojďte se mnou, má hustou srst, aby mu nebylo zima. A myslím si, že máme poslední větu. Tady se zrovna to i čte jako jo, jo, jako jety. Tak, přečetli jsme. Tak, které slovo se tam zase vetřelo, no? Tak, beru si velikánskou stopu. Ano, má dva syny a kočka tam nepatří. Má dva syny a jak to přečteme? Já jdu a jen jdu. No já si myslím, že jsme splnili skoro všechny úkoly a že už bychom se mohli vyškrábat úplně na ten největší vrchol, kde by ten yeti mohl být, co myslíte? Jo? Tak to zkusíme? Dobře. Tak já teďka budu otvírat, jestli náhodou ho v nějaké jeskyni neobjevím, jo? Tak držte mi pěstí, protože tady vidím dvě velké stopy. Tak já se podívám, jestli náhodou ten yeti se tam neobjeví. Je tam. Chcete ho vidět? Tak já otevřu tu jeskyni. Tak mrkejte. A je tady. Podívejte se, yeti je tady. Kouká přímo na vás a my jsme ho vypátrali. Zase dostanu asi nějaký řád, že se mi ho podařilo vypátrat a všichni si mě budou objednávat, že jsem bezva pátračka po yeti. Takže ahoj yeti, my tě zdravíme. No a protože se dětem hrozně líbíš, tak zkuste si ho vyfotit. Udělejte si jako takový, vy si vždycky děláte takové ty foťáčky a zkusíme ho vyfotit. Pane yeti, můžem si vás vyfotit, tak foťte yetiho, jo? Tak foťte si ho ze všech stran, já si ho ještě taky vyfotím, aby mi to věřili v mojí agentuře, ve které pátrám. Máte to? Vyfotili jste si ho? No a na památku yeti by si tě děti mohly vyrobit. Co? Yeti souhlasí. Ale no, on říkal, že už ho mám zavřít, že nemá rád společnost. Tak já ho už radši zavřu do té jeskyně, jo? Dobře. Vyfotili jste si ho všichni. Dobře. Tak já už ho zavírám, tak už ho máme v jeskyni. No a my si teď toho yetiho můžeme vyrobit. A já vám poradím, jak. Já jsem našla takové obrázky od dětí. Můžete si yetiho klidně nakreslit, můžete mu tam udělat pěkné hory. A mám takovou vychytávku, takový nápad, jestli pak víte, z čeho ta srst
od toho Yetiho je. No? Uhádne to někdo? Představte si, že to je kmín. A ten má určitě mamka doma. Takže když si nakreslíte svého Yetiho, protože každý si ho představuje úplně jinak, nějakého jste viděli v té jeskyni, tak si natřete celého toho Yetiho lepidlem, no a potom už na něj jenom vysypete a trošku přitlačíte ten kmín a budete mít nádherného Yetiho, které potom i voně pošlete. Jo, já si ho taky dám do své kanceláře, protože určitě zase někdo bude chtít, abych po něm pátrala. No a nezapomeňte si ve slabikáři přečíst, protože tam máme takový článek na straně 102 o Yetim, takže to máte takové čteníčko, dozvíte se, jak ten Yeti teda vypadá, co dělá a koho má ještě za kamarády. No a aby toho nebylo málo, tak ještě potom v písance si napište další stránku, máme tam, myslím, slabiky ty a ti, abychom pokračovali dál, je to, myslím, strana 22. Ale já vám to ještě jednou pošlu. Děcka, a co si ještě můžete vyzkoušet, anebo co na vás bude čekat ve škole, tak ty dvě obrovské ťápoty tady nechám. A až přijdete, tak si vyzkoušíme, jestli jste výborní pátrači, protože se s nima dá perfektně hrát, můžeme si zahrát v tělocviku. Dáte si je na zem, jsou hodně tvrdé, tak, a budeme se přemísťovat jenom podle stop Yetiho. Takže ťapnu na jednu, dám další a musím zase vzít tu další a přemístit se a další. A takhle se budeme přemístěvat pomocí stop, a které družstvo bude rychlejší. Takže si to klidně doma můžete natrénovat. Jinak se mějte moc hezky a těším se na vás ještě v matematice. Tak čau!